ta už musela odjet, ale jsou to kolegyně z týmu, takže ona to přebere. A to přebere teda žena. Oni to veme z týmu. No, a teda 5. místo. Na 5. místě dnešního turnaje se umístil Šaboš Andor. Na 4. místě taky skvělé hrající, bramborové místo bohužel, ale dnes i s pohárem a lahví Plonka Jan. Třetí místo, 10 zápasů za sebou si probojoval z Winsoru Kuba Vítík. Hodinečky, to se ti budou hodit, pohárek, přidal se. Myslím si, že jako překvapení turnaje 4. liga Kojotice Třebovice s obrovským štěstím Tomáš Pašník! Já ti to pošlu, no? Komu to napíšeš? Pojď za klukama? No, kurva, boj, ty mluví, boj. Ty vole, já to netám, že mi A vítězem prvního ročníku kyjovického turnaje na areále pod širým nebem se stal opět z Winsonu David Rexer. Gratuluji! A kdože tu trávu tak zvá, aj modré fialy. Takže přátelé, kamarádi, šipkaři, musím poděkovat celým Kyjovicám za to, co dneska vymysleli. A teď si něco zahrajem a půjdeme co? Pařit! Chtěl tady poděkovat, tak my jsme se domluvili a že budete pařit prý na tuhletu věc, všichni si přidáte borovičku. Já si ji dám taky, jo, protože já ji taky piju, jo, takže díky moc. A těším se, že tady bude, jo?